Gymnázium Turnov je škola s dlouhou tradicí. Založeno bylo už roku 1908. Postupně tu vykrystalizovaly dva obory. To znamená 4leté gymnázium a 8leté gymnázium. Po jedné třídě, do každé třídy bereme po 30 žácích. Na škole tak mají celkem 360 žáků. O studium v Turnově je přitom mimořádný zájem. Přichází se mi studenti z poměrně vzdálených částí nejenom našeho kraje Libereckého, ale taky ze středních Čech, z Hradeckého kraje. Mimochodem, škola při přijímacím řízení nezohledňuje jen výsledky celostátních testů. Akcentujeme to, že se uchazeči o studium na naší škole účastní soutěží, že v nich mají nějaké úspěchy. Ono to potom navazuje na to, co je čeká tady, protože i tady jsou vedeni k tomu, aby se účastnili soutěží, aby se účastnili třeba výjezdu do zahraničí. A k tomu se na Turnovském gymnáziu snaží studenty náležitě jazykově vybavit. Máme štědrou hodinovou dotaci při výuce cizích jazyků. A efekt to má ten, že naši absolventi odchází z naší školy perfektně jazykově vybaveni, ať je to v hlavním cizím jazyce, což je anglický jazyk, tak i v druhém cizím jazyce, kde mají naši žáci na výběr německý jazyk, francouzský jazyk a španělský jazyk. Což je na gymnázium naší velikosti poměrně nebývalé. A pro ty úplně nejtalentovanější mají ještě jednu speciální možnost. Máme tady teď ve 3. ročníku program pro tu špičku, kde jim umožňujeme, aby studovali programy, které jsou kompletně v angličtině a jsou zakončené, pokud se jim daří, AP zkouškou, mezinárodní zkouškou. Výhodou toho kurzu je, že každý má svého tutora, individuální podporu a ten kurz probíhá celoročně online. Úplně pro každého studenta jsou pak ve 3. ročníku určené kariérní dny, kdy se na jeden den podívají do vybrané firmy. Mohou tak nejen zjistit, jestli se jim tam bude líbit, ale, což je ještě důležitější, jestli se jim tam naopak líbit nebude. A to je přesně to, co chceme odhalit. Žáci vstupují do toho kariérového dne s nějakými představami o té profesi a je dobře, když si v tom 3. ročníku uvědomí, že vlastně to není to, co by vlastně chtěli dělat a začnou přemýšlet reálně nad tím, co vlastně budou dělat. Je to důležité i proto, že ve 4. ročníku mají možnost vybrat si 14 hodin seminářů týdně podle svého studijního zaměření. Škola se je zkrátka snaží co nejlépe připravit na život i na další studium. My se snažíme pro studenty vytvořit pokud možno co nejzajímavější prostředí. Samozřejmě, že sem zveme i zajímavé hosty na besedy. A kromě duše se na Turnovském gymnáziu starají i o tělesné schránky svých studentů. Mají tu vlastní plaveckou učebnu vybudovanou kdysi v akci Z. Samozřejmě tělocvičnu, pořádají lyžáky i letní sportovní kurzy. No uznejte, nemělo by vaše dítě studovat právě v Turnově?